Bitva u Sudoměře se odehrála 25. března 1420 v lokalitě mezi rybníky Markovec a Škaredý. Jeho východně od usedlosti Sudoměř, vzdálené přibližně 14 km od města Strakonice a Písek. Husický oddíl, přemístňující se z Plzně směrem ke vznikajícímu hradišti na hoře Tábor, zde porazil početnější a lépe vyzbrojené vojsko strakonických johanitů a katolických šlechticů plzeňského Lanfrídu, včetně oddílu rytířů přezdívaných Železní páni. Střetnutí obou protivníků bylo první větší bitvou husických válek a přeznamenalo směr, kterým se dále vyvíjelo husické válečnictví. Video je rekonstrukcí bitvy, která se odehrála v roce 2023. Neumíte pozdravit svoji šlechtu? Si vám zvedneme ještě robotu. Bratři a sestry, hrnaně! Všechny husity upálíme ve stanolách, tak jako jejich kazatele Jana z Husy. Neboť Bůh je za lidé drží a náš král, jediný pravý vládce království, náš pan Zikmund, tak poroučí. A žije Zikmund, Sigismund, Rex Simon! Thank you.
Naším právem, ale my budeme!